Přeji krásný den vám všem. Opět vás všechny zdravím, protože to minulé video nedopadlo tak hrozně, jak jsem se bála. Tak jsem se rozhodla, že udělám ještě jedno, protože se blíží další objednávka na velmi specifické produkty. Včera jsem vám představila kousek svojí cesty, ale hlavně autorku Cheryl Jambrach-Rosehall, která je malířkou a také spisovatelkou. A představila jsem vám její produkty. A dnes bych chtěla začít se z druhého konce, zatímco Cheryl a její úžasné dílo bylo na počátku mojí cesty, tak teď bych vám chtěla představit největší novinku na našem e-shopu. A já úplně nemám snahu nacházet stále nové a nové produkty. Ale vždycky se objeví nějaký nástroj, který považuji za důležitý nebo který mě něčím zaujme. Nechci vás zahltit sadou všeho možného, ale když se setkám s něčím, co podle mého za to stojí, tak neváhám, protože cítím, že je to důležité. A hlavně se snažím, aby to bylo něco, co není až tak úplně běžně dostupné. A dneska tady mám velmi speciální produkt, jmenuje se Aura Spray. Já tak často nepracuju ani se spreji, ani s olejčky a podobně, ani vůně. Není to součást toho mých běžných rituálů. Ale vzpomínám si na akci, která se odehrála v září loňského roku. Bylo to setkání Lemurijského sestrstva. A bylo to něco neskutečně krásného. A já ty akce miluju. Já si je strašně užívám. Mně je tam dobře. Já ani nepotřebuju pomalu jíst. Mě to tak dobí energii, že prostě dobře. Já jsem úplně v rauši. A vždycky všichni říkají, měla by se najíst, měla by se uzemnit, tělo potřebuje. Ale to tělo čerpá z té radosti, z toho spolutvoření, z té přítomnosti vzájemné. Ale zároveň, protože je kolem toho vždycky spousta příprav. A já se musím třeba hodinu a půl soustředit, abych předávala ty informace tak, jak je ten prezentující předává. Abych někde neuklouzla, někde něco nepomotala, aby to opravdu bylo v té největší čistotě, jak to v tu chvíli dokážu. A tak z toho, nebo i z těch příprav a z toho všeho kolem, tam ta únava trošku taky je. A takhle jsem byla unavená i při tom vlastně o pauze. Myslím, že to bylo polední pauza. My jsme se střídali u stolečku s produkty. A tuším, že to byla Arlenka, která přišla a povídá, nechceš vyzkoušet Aura Spray tady, co tady má Ember? A já říkám, jo, tak jo. A ona vzala a stříkala mi ho do Aury. A to bylo něco neskutečně krásného. To bylo jako když po těžkém dnu si stoupnete do sprchy. Najednou úplně všechno spadne a je vám krásně. A zároveň potom se mi stalo, já myslím, to mi stačilo samozřejmě, ale až později jsem si uvědomila, že potom se něco stalo, něco důležitého. Protože jsme prováděli rituál, zpívali jsme společně s Ember, nebo ženy zpívaly a prováděly ten rituál. Já většinou se snažím koukat kolem a jenom vnímat a připojit se v sobě, ve svém srdci, ale zároveň potřebuji překládat a vnímat toho prezentujícího, v tomhle případě Melia. A najednou já jsem tam strašně silně cítila přítomnost plejádských hvězdných matek. A já tam viděla všechny, ne očima, ale vnitřním zrakem. Prostě jsem věděla, že tam jsou. A byly nádherné. A to mě moc oslovilo. A proto jsem se Ember ptala, kde se ten Aura Spray dá koupit. A ona mi řekla, že ho tady nabízí v Evropě jedna žena, autorka Ingrid Auer. A že jich má víc. A když jsem se podívala, tak Ingrid jich má na webu spoustu. A já říkám, tak to ne. Všechny je mít nemůžu, to by byl chaos. Ale jsou všechny krásné. Tak jsem vybrala nejdřív prvních 9 na zkoušku a pak mě zavolali ještě další 3, takže jich mám v současnosti 12.
je možné, že se ještě dál rozrostou, ale pro tuto chvíli bych to chtěla udržet alespoň v této nejprostší formě. Podle toho, co mě láká nejvíc. A věřím, že i vás, protože jsou to energie, se kterými pracujeme docela často. Takže teď bych vám je chtěla představit. Nejdřív, jak se používají. Jednoduše se stříknou do aury. Můžete trošku nad hlavu a nějak padají dolů, ten aura spray, tak se vám jakoby prolíná v té auře. Ale zároveň můžete stříknout i prostě kam je cítíte v tu chvíli. A já vám to předvedu na oblíbeném miláčkovi. Tohle je aura spray, který se jmenuje energetická očista. Já vám o něm potom ještě něco povím. Ale nejdřív vám to předvedu. Většinou se stačí je nastříkat takhle. Možná to uvidíte na tom videu. Jo, trošku to tam vidět je. A nebo prostě můžete cítit, že prostě potřebujete i kolem. Můžete takhle očistit místnost. Můžete mít pocit, že někdy se odehrálo u vás doma něco, co se vám úplně nelíbí. Srovnáte to energeticky, ale stejně jako kdyby tam co si ulpilo na pohádce. Všichni jsme lidi. Takže to je dobrá příležitost. Moje kamarádka je používá při masážích. A určitě to jde při energetickém ošetření. Pokud se věnujete práci s aurou, pokud se věnujete práci s energiemi, vždycky tam všude to můžete použít. A buď konkrétní aura spray, který je spojený s nějakou energií, anebo jenom prostě jako energetickou očistu. Já vím, že když jsme sami v sobě, když jsme ve své celistvosti, když jsme v pohodě, tak se nás nic nedotkne, tak nepotřebujete nic, žádnou berličku, žádnou ochranu. Naopak, většinou, když používáte nějaké ochrany proti energiím, většinou tím oslabujete hlavně sami sebe, protože si nevěříte. Ale jsou každodenní záležitosti. Někdy se stane něco, co vás vykolejí. Nebo prostě si jenom chcete udělat hezký den. Tak, nebo se chcete v meditaci spojit s nějakou energií. A je to jako pozvánka, jako když pozvete přítele, přijď. A jenom to tím vlastně vyjádříte. A když k vám přichází lidé na energetické ošetření, není to proto, abyste se chránili vy před nimi, ale naopak, aby z nich spadlo to, co si sebou přitahli. Všechno to, co nazbírali cestou, všechny starosti, jenom prostě to stříknete do jejich aury. Možná to ani nemusí vědět, prostě provoníte tu místnost, když přijdou. A tím neděláte nic špatného, ničím je tím nezbavujete, jenom jakoby jste je osprchovali prostě energeticky. A oni jsou potom více otevření tomu, aby vnímali, co se skutečně děje. Je to opravdu, jste tam jenom vy a oni, žádné energie navíc. Já jsem tu energetickou očistu, tenhle konkrétní aura spray, začala používat, když mi přišla první zásilka. A to bylo docela drsný období, protože v tu chvíli vyhlásili všechny ty karantény, já nevím co všechno. A bylo to období, kdy nikdo z nás asi nevěděl. Já myslím, že každý z nás alespoň trochu zaváhal nebo přemýšlel, co se stane. A nebyli jsme si úplně jistí v ramflecích. Pokud někdo ano, smekám. Ale ta nejistota byla všude kolem. Já jsem v tu chvíli nastoupila na čas do firmy, kde jsem kdysi dělala, protože potřebovali moji pomoc a já jsem byla potom velmi ráda, že jsem to přijala. Ale zároveň to bylo náročné období, protože jsem jednak byla v té firmě, tam od rána do večera, do odpoledne pouštěli zprávy samozřejmě. Pak doma byl vyděšený můj tatínek s mým vyděšeným synem. Chodila jsem nakupovat. Vyděšení byli, protože koukali na ty zprávy taky samozřejmě. Chodila jsem nakupovat, byla jsem mezi lidmi, kteří prostě ten strach byl všude. A já jsem přišla domů vždycky neuvěřitelně unavená. A pak stačilo dvakrát, třikrát stříknout ten aura spray a všechno to spadlo a mě bylo dobře. A ten klid jsem zase předávala dál. Zrovna tak jsem ho použila ráno a pak jsem byla klidná v té práci. A myslím, že se uklidnili i lidi kolem mě, že to pomáhlo, že jsem jim dodávala určitou pohodu.
daleko líp se mi pracovalo, překládalo, cokoliv. Protože zrovna v tom období jsme to překládali hodně. A bylo těch vysílání hodně, protože to bylo zapotřebí. Ale ve finále to bylo tak, že já jsem dělala třeba 15-16 hodin. 12 jsem dělala, pak mezi tím byly domácí práce samozřejmě, ale hlavně dělala doma učitelku svému synovi. A nebylo čas ani na odpočinek, ani na hraní, na sebe vůbec, na nic. A tohle mě drželo nad vodou. A je to, já se na to dívám opravdu jako zuby si taky čistíte každý den, dvakrát. Každý den se, nebo skoro každý den se sprchujete. Tak to prostě beru jako hygienu aury. Je to příjemný prostředek, je to jako mýdlo nebo něco přirozeného. Není to žádná berlička, je to prostě něco, co vám pomáhá. Když potřebujete s někým se skontaktovat, taky si vezmete telefon. I když to můžete zkusit telepaticky. A ne, že by to nefungovalo. A tak energetická očista byla velkým mým pomocníkem. A má ještě navíc další přesah. Já mám velkou třeba, dávám příklad, já mám velkou spoustu přívěšků, náhrdelníků, náušnic a já je prostě, co na sobě pracuje, nemůžu nosit. Pro mě to tíží. Tíží mě to na krku, někdy dokonce mi oteče. Na uši, je mi to nepříjemné, to tělo je zatížené něčím, co tam nepatří. Prostě, i když je to krásný šperk, prostě moc málo, kdy si nějaký můžu vzít. Necítím to tak. To samý make-up. Já občas, když už jako dojde na nejhorší, tak ho použiju třeba, když máme nějakou akci. Ale většinou ani tam ne. Když se potřebuji lesknout, tak si použiju pudr a bohatě stačí. Moje kůže, moje tělo potřebuje dýchat. A zrovna tak i moje aura. A protože mi poslední dobou nedělají dobře ani parfémy, přestože mám ráda ty vůně, tak tohle je krásný způsob. Když potřebujete jen tak se vyladit, udělat si radost, zkrášlit se, tak prostě tohle je jeden ze způsobů. Takže já mám energetickou očistu i prostě jako provonění sebe, svého života, naladění se na lepší pocity, na příjemný start. Tak to byla energetická očista. Teď se trošku vrátím se k tomu prvnímu, který jsem použila a který cítím, že patří k té Ember, k tomu lemurijskému sesterstvu. Právě proto Ingrid vyrobila přesně pro tyhle účely. Ember ho často používá, než začne setkání, že provoní tu místnost. Je to součástí jejího obřadu. Já třeba aura spraye používám při šamanských kolech, když vytváříme při novoluní nebo při úplňku, při lemurijských lunacích, tak je používám taky. Někdy je aplikuju a někdy je dávám na oltář. Různé druhy, podle toho, co tam zrovna teď cítím. Někdy představují paprsek kultury, toho, co jsem, to, co je mého součástí. Někdy jsou tam jako element vody, protože jsou tekuté, ale zároveň patří i k tomu elementu vzduchu, ale toho pohyblivého, ne toho stagnujícího, toho větru. Takže tak. Tady vidíte symbol srdce a kruh, posvátný kruh. A srdce je jeho středem. To je tady lemurijské sesterstvo. A to jsem vlastně popsala, takže už asi nemusím použít. Je tam krásná ženskost. Možná ho stejně zkouším. Pokuste se to nestříkat do očí. Tam krásná, lehká vůně. Něco přirozeného. Jako svěžest je tam. Je tam naše role, kde jsme doma. Je to jiný aspekt nás samých. A k ním jsem vybrala. Já jsem to poskládala tentokrát trošku, no, cítím, že to mám poskládat trošku jiným způsobem, než jak je to na webu v těch trojicích, tam jsou trošku jinak. A teď prostě, jak mi přijdou jako kombinace. Když jsme u kombinací. Často se mě ptáte,
jak často ty aura spray používat, jestli jsou nějaká pravidla, jak je aplikovat, tak aplikace jsem vám ukázala. Jak často to je na vás, jak to ucítíte. Některé mohou vyprchat během chvilinky, jenom vás srovnají a pak ani nevíte, že jste je použili, ale zároveň se vám jde líp tím dnem. Už o nich nemusíte přemýšlet, možná je ani nevnímáte, ale jsou tam. Nastavili jste se nějak, buď na závěr dne, v polovině, na začátku, prostě odlehčili jste si a je vám dobře, nebo jste se propojili s nějakou energií. Jsou dobré třeba právě pro meditace nebo pro energetickou práci, pro navázání kontaktu s nějakou konkrétní energií, pro posílení některé energie. Jejich využití je popsáno na webu, tak jak ho sepsala Ingrid, ale také, myslím, že jsem tam přidávala i poznámky toho, co cítím. A teď vám dávám další vhled podle toho, co mi teď přichází. Kombinovat se určitě dají. Nevím, jestli teda všechno, ale i to se dá. Já už jsem je takhle zkoušela. Dokonce při poslední várce mi jich přišlo asi 100. Protože jsem potřebovala se ujistit, že fungují všechny ty rozcikovače. A některé nefungovaly a musela jsem je zprovoznit. Tak jsem to dělala celou noc. Začala jsem asi v 8 v noci a skončila jsem ve 4 ráno. Než jsem to všechno zabalila, samozřejmě ještě mezi tím nadepsala adresy. Ale tak mě bolel palec, normálně jsem na ní měla mozol. Ale dají se. Takže já jsem aplikovala vlastně do místnosti, než jsem se ujistila, že všechny fungují, tak prostě 100 aura sprayů, 12 různých vůní. Dovedete si představit, jak jsem ráno lítala. Ale šlo to. Je to potom trošku myšmaš. Můžete si to jakoby i se od toho, ale odpoutat. Není to ničemu na škodu. Neublíží vám. Pokud nejste alergický na nějakou složku samozřejmě, ale nepředpokládám to. Zároveň je, ale cítím, že je možné je kombinovat. Alespoň třeba. Určitě jsou soběstačné, sami o sobě, stačí. Ale když kombinujete 2, 3, je to v pořádku. Zase to má jiný nádech, jinou kvalitu. Obzvlášť ta energetická očista, ale zase se míchají potom ty vůně do sebe, tak jenom abyste si uvědomili, že potom to může být docela zajímavý prožitek. Tohle je Archanděl Michael. Tam si ukážu symbol. Archanděl Michael, z jeho rodiny je třeba Kryon. Já vím, že ve skutečnosti v nebi není žádná hierarchie, ale prostě je to rodina. Ale my to takhle máme rozstříděné tady na zemi. Archanděl Michael je zobrazován s tím mečem, že je určitá ochrana pro vás, ale já ho spíš vnímám jako, že on nechrání vás tak, že by na někoho útočil. On jenom vám ukáže, tohle tě zranilo, protože už tam měla bolest nebo měl bolest. Na čase jí uzavřít, nechat jí odejít. A tím méčem on uzdravuje a léčí, odsekává vás od toho, co jste zapomněli, že třeba v sobě máte a co už to sloužilo. Necháte to s láskou odejít, nepotřebujete se v tom vrtat. To je to nejhorší, co můžete udělat. Neustále se vrtat ve starých záležitostech. Pořád vás to táhne zpátky. Pořád dokola a dokola prožíváte starou bolest a jenom ji zvětšujete a ona hnísá a bolí. Nikdy se jí nezbavíte. Máte ji? Něco vás naučila? Svým způsobem jste si ji zvolili. Ať už tady, svým konáním, nebo v nějakém plánování. Berte to jako, že milník ve svém životě. Vemte si z tohoto dobré. Najděte v té bolesti tu sílu, uvědomte si, kam vás tato bolest může posunout a zacelte ji a nechte ji být. Už se k ní nevrtejte, pokud se sama nepřipomene, že ještě něco tam malinkýho bolí. Možná, že se vám jednou vrátí a zjistíte, že to vlastně vám podalo smysl vašeho života, protože pomáháte lidem, kteří prošli tím samým. Ale nevrtejte se v tom kvůli tomu, abyste se snažili to, já nevím, jak to říct,
když se k tomu budete pořád jenom vracet a pořád to přemílat, všem vyprávět, pořád někoho z toho vinit, nebo i třeba sami sebe, to nikomu nepomůže. Nikomu to nepomůže. Ani vám ne, hlavně vám ne. Proto je dobře říct, tuhle lekci jsem si vybrala. Chápu proč. Nebyla to možná snadná lekce, ale o to silnější teď jsem. A v tomhle ten archanděl Michael pomáhá. A zároveň je to rodina, je to přítel, je to bratr. Je to bratr, po kterém třeba toužíte. Mít ho vedle sebe. Bratr, který je vaší rodinou, vaší oporou. Přítelem. A je to velký miláček. A říkám, mladí krásně s kryonem. Nádherně. Kam se pustíme teď? Tak. Máme tady anděla Hariela. Anděl Hariel je určen pro děti. Ale on jim pomáhá získat určitou sebedůvěru, sebeúctu. Ale já nevím, jestli ho ty dnešní děti tolik potřebují. Já myslím, že ho víc potřebuje to naše vnitřní dítě. Ale mohu. My ale i jako dospělí potřebujeme obejmout to své vnitřní dítě, ale nejenom ho léčit, vracet se k němu, pofoukat ty staré bolesti. I to potřebuje, ale zrovna tím způsobem, jak jsem říkala, u toho archanděla Michaela. Aby věděli, že jsme tady, že teď mají to zastání, tenkrát jim mohlo něco zranit. Ale my jsme ti rodiče, kteří to zraněné dítě mohou nejlépe uzdravit. Možná to ty rodiče, naši rodiče nedokázali a možná ani nemohli dokázat. Protože tu lekci jsme si vybrali my, mohli dělat, co mohli. Nebo to možná nevěděli. Nebo nevěděli, jak si s tím poradit. Možná prošli stejnou zkušeností a nevěděli, co s tím. A proto je na nás, v roli dospělých, aby jsme uzdravili to svoje vnitřní dítě. Aby jsme se vrátili do té milosti, ale jenom v tom smyslu, že mu ukážeme, podívej se, kde jsem. Podívej se, kde jednou ty budeš. A já jsem rád, že tě mám. Nemusíš se bát, všechno je a bude v pořádku. Být mu tou oporou. Třeba ho nechat vyplakat. Ale jenom vyplakat, ne omílat. Ale zároveň je to ten anděl Hariel, to schválně zkusím. Jo, je tam promísení toho dospělého s tím dětským. A my potřebujeme mít v sobě tu hravost, tu lehkost, tu důvěru, to není víra, to je vědění, že budeme mít vše, co potřebujeme. Když budeme potřebovat najíst, když budeme potřebovat cokoliv, vždycky to tu bude. Naším hlavním smyslem je učit se, růst a hrát si. A smát se a umět blbnout a vynalézat, objevovat svět, to je naším smyslem. Jako dítěte, ale my to potřebujeme i jako dospělí. A já se naučila s hravostí pracovat. Kdybych ji nepoužívala v tom, co dělám ve svých projektech, poznali byste to. Já potřebuji si přitom hrát. A ráda si hraju, když jsem s kamarádkama, blbneme s Adámkem, cokoliv. Ale kde mi ta hravost chybí, to jsou ty všední každodenní povinnosti. Mně nejsou nudné, právě že nejsou, nemusí být nudné, ale bereme je tak často. Mít nádobí, uklidit, nakoupit, zařídit. Když tam nedáme tu hravost, je strašně unavený. Jsem někdy velmi unavená. A víc té důvěry, že prostě ne všechno musíme udřít sami. Ono někdy se věci povedou i tak. Nakonec se třeba někdo najde, kdo nám s tím pomůže. Nejsme zodpovědní za celý svět. Ani za celou domácnost. Pokud v ní nejsme sami. A tahle lehkost, myslím si, že se teď potřebuje, obzvlášť v létě, ale
celý život. V momentě, kdy přestanete být dítětem, začnete stárnout. V momentě, kdy si přestanete hrát, začnete stárnout. Vaše tělo začne stárnout a pomalu umírat. Hravost, lehkost, určitá dětskost je součástí zdraví. Nezbytnou součástí zdraví. A psychické pohody taky. Tak. Teď vám představím Lady Gaia. Taky patří Lady Gaia. Nějaká skořice nebo taková vánoční vůně. Vánoce, radost, všechno už je hotovo. Oslavy, ale zároveň i labužnictví, dary přírody. Všechno, co nám Gaia nabízí. Hojnost, veškeré, vše, co potřebujeme, nám Gaia přináší. Ale Gaia je také tady. Tohle jsme my. Tohle je taky Gaia. Naše tělo je Gaia. Tak buďme s ní v souladu. Víc. Ať už jde o naši stravu, ale i v to, že nepochybujeme o dokonalosti přírody. Proč pochybujeme o dokonalosti svého těla? Je přesně takové, jaké v tuhle chvíli potřebuje být. Někdo si připadá moc, někdo si připadá málo. Hlásím se. Je to těžký. Je to hodně těžký. Mám pocit, že už jen víc než můžu. Příliš nějakých důvodů toužíme po větší dokonalosti. Chceme být všichni krásní, perfektní, hlavně navenek. Ale naše tělo třeba zrovna v tuhle chvíli potřebuje takovéhle. Ale hlavně si myslím, že právě velkou roli v tom hraje to, že vidíme všechny ty ostatní a posuzujeme se a pořád s někým srovnáváme. A pak se podíváme do zrcadla a vidíme tam něco ošklivého, něco, co není dostatečný. A čím více na to soustředíme, tím víc toto tělo zrcadlí. V momentě, kdy budeme jenom sledovat to, co tělo potřebuje, to naše tělo, aby jsme se s ním zkamarádili, dali mu všechno, co potřebuje. I v odpočinek, cokoliv, co bude chtít. Když mu to dáme a začneme se na sebe dívat s láskou, bez souzení, začneme vidět opravdu to, co jsme. A začneme se třeba se hezky nafotíme, hezky oblékneme, uděláme něco, aby jsme si připadali krásnější. A začneme se tak vidět. Najednou to tam začneme hledat v tom zrcadle. A ono se začne proměňovat i navenek, protože to, co věříme, projektujeme do svého života, když věříme, je dneska jsem o něco hezčí, dneska jsem o něco víc sama sebou. Tak se to začne promítat zpátky. Ale jak říkám, nemám to úplně srovnané, ale cítím to. Začala jsem. Tak a další, a to k tomu patří, vyšší já. Krásná vůně. Počítej se to, nebude asi nadšenej. Tam je lehkost. Tak jako naše tělo obsahuje něco víc, než jenom to, co máme takhle v té kůži, vevnitř, ale i to, co je v tom poli kolem nás. A vyšší já nás propojuje s tím, co je mimo to. Najednou jakoby ta bublina nekončila, jako kdyby jsme byli nekonečně víc. I tak teď s tou energií Gaia, že se stáváme přírodou, ale zároveň se stáváme duchem, tím Bohem. To je hezká kombinace. Prolínání. Cítím lehčí. Jo, děťátku to dělá dobře, mému tělu to dělá dobře, jsem součástí Gaia. A zároveň cítím to své vyšší já. Něco, nějaký vyšší smysl, vyšší účel. To je příjemné. Já se nekontroluji. Já jenom potřebuji koukat někomu do očí, špatně kouká do kamery, tak jediná živá bytost je tady bohužel teď na obrazovce, tak se koukám sama sobě do očí.
Další tady máme trojici, která souvisí se včerejším videem, s tím minulým videem. A včera jsem hodně hovořila o Máří Magdaleně, tak ji tady mám. Ještě přemýšlím, jsem asi neukázala, chtěla hvičky Lady Gaia, je to srdce v kruhu. To souvisí, protože šamanky lemurijského sesterstva, Gaia, to jsou sestry. Ale Ingrid používá hodně symboly srdce. A vyšší já jsem vám ukázala? Dvě různé formy. Lidské, ohrančené i ta vlna toho něčeho vyššího. Tak, teď tu Máří Magdalénu. Opět srdce v rudém podkladu. Taky tmavě. Takový vínový. Tak, dám Máří Magdalénu. Máří Magdalena mě překvapila, když jsem poprvé použila. A nejenom mě. Ona je na poprvé jiná, než bychom čekali. Ale Máří Magdalena taková je. Ona nepatří do škatulek, přestože ji mnozí do škatulek strkali. A i my někdy. Vytváříme si o ní domněnky, potřebujeme vědět. Jeho dlouho jsem hledala její skutečný příběh. Ale dostala jsem jen mnoho možných verzí. A tady ona přichází a říká, tohle jsem já. Potřebuješ vědět podrobnosti vážně? Nepotřebuji. To je ona. On je tam prvek té milenky, ale i žákyně, ale zároveň partnerky a především také učitelky. Že ona nebyla jenom žákyní, ale i učitelkou. Nejenom následovníků, ale i Ježíše, Ješuji a také matkou. Prostě byla sama sebou. Dokáže pochopit, když nás někdo škatulkuje, nebo my se škatulkujeme, když se potřebujeme někam vměstnat do rolí. Ona nás učí, nech to být, prostě já jsem. To stačí. Pomeň na všechny ty přívlastky. Zjistí, kdo opravdu jsi. A nebo tím prostě jenom buď. Nemusíš to popisovat, hodnotit, ani zjišťovat. Prostě buď. Máš tady svoji cestu a když se necháš vést intuicí a synchronicitou, nemůžeš se jít z cesty. A kdo opravdu jsi, zjistíš, až tenhle život skončí. Je to pro tebe v pořádku? Myslím, že ano. Ní tady patří i mistr, další, ona je mistr. A další mistr je Ježíš. Tak se rozplynu. To je tak krásná esence. A zase je trochu jiný, než byste čekali. On ví, kým je, kým byl, kým bude. Cítí to, ale je s tím nesmířen, je v naprostém klidu a míru. On ví, že je tam, kde je. Ví, co je jeho smyslem. Dokáže si ten život ale užít. On nepotřebuje jenom neustále někoho vést. Ono to, jeho život nespočívá v kázání, ale v tom, že je příkladem. Ale zase je tady proto, nejenom, aby byl příkladem, je tady proto, aby byl. On z toho života může udělat něco, co bude zářným příkladem, co budou chtít ostatní následovat. Může jim poradit, může je obejmout, může je uzdravit. Může jim ukázat, jak přeměnit vodu na víno, může dokážet cokoliv. Ale zároveň ví, že to dělá i pro sebe, že ho těší naplňovat svůj účel v tomhle životě. Ale že jeho smyslem jeho života není oběť. Smyslem jeho života není nikomu něco dokazovat nebo jenom vést, jenom tady být pro druhé.
Tady je i pro sebe. A ať už si to plně prožil nebo ne, to už asi nedokážeme říct. Ale on může být tím dokonalým prostorem. Vytvořit ten dokonalý prostor proto, aby ti kolem něj mohli být sami sebou. Aby ho nejen následovali, ale aby měli prostor, ve kterém se sami najdou. On dokáže být tou oporou a dokáže i vnímat. Nemá potřebu se nad kohokoliv vyvyšovat, ale ani se snižovat, ponižovat. To je prostě čistě, nebo hodně mužská esence, přestože je tam ten soucit, to ženství je tam taky, ale tahle vůně je o tom partnerovi, tom mužském aspektu, soucitném mužském aspektu. Máme tady ještě Marii. To je Matka Marie. Ježíš se vám neukázala. Ježíš je na fialovém podkladu, opět srdce, ty spirály. To je ten ženský aspekt, ty spirály. A Marie, to je... Taková zlatá růže, ale já musím na chvilku dát lampičku pryč. Pak chvíle ve tmě. Aby mohla růže zazářit. Tak, byste mě se viděli? Marie je... Ona není jenom matka, ona je ta dívka, kterou byla, když měla Ježíše. Ona to nestratila. My to často nevidíme, nebo soustředíme se na tu mateřskou lásku a na tu asi bolest, kterou prožila. Ale ona respektuje, že si její syn vybral svoji cestu. Ona tu pro něj může být, kdykoliv přijde, obratit se, vyplakat. Kdokoliv z jeho přátel. Ona tu je pro každého. Ale zároveň ten soucit není jenom bolest, není to jenom společné slzení. Natolik tě miluju, natolik s tebou soucítím, že respektuji tvoji cestu. Dokážu být útěchou, protože dokážu utěšit v první řadě sebe sama. Dokážu vidět tu vyšší smysl té bolesti. A proto si uvědomuju, že to ta bolest je jenom dočasná, nebo že má své místo, ale není vše stravující. Proto je ve mně ten klid a dokážu pokračovat dál. Ale nejsem jenom trpící matkou nebo soucitnou matkou. Jsem také tou dívkou a tou ženou, partnerkou, milenkou, ale tou kněžkou a bohyní. Jsem bohyní soucitu. Tak jako Kuan Yin, tak jako mnohé další. Já jsem já, klidnější já, moudré já. To je nádhera. Tak to máme další trojici a zbývá nám poslední trojice. A začneme. Multidimenzionální DNA. Teď už je to tady docela zajímavý koktejl. Kdybych začala levitovat, tak víte proč. A nezačnu. To je nádhera. Jestli jste četli knihu Jana Lemuryho Probuzení vnitřního delfína, nebo jste byli na jeho akci, třeba i online, tak jste se možná setkali s tím obrázkem. On si uvědomil, je možný, že jste to slyšeli někde jinde, že naše duše je jako květina. Tam uprostřed je to vyšší já, to, které nás provází všemi životy, ale pak jsou tam jednotlivé aspekty. U někoho je to třeba delfíni a velryby, je to hvězdná rodina, je to lemurijské sesterstvo, nebo to posvátné ženství, je to i to posvátné mužství. Prostě naše duše má mnoho vrstev. Mnoho vrstev máme společných a některé jsou individuální. Tak jako naše pozemské já je tvořeno podobnou květinou. To jsou všechny ty naše role životní. Matka, dcera, otec, syn, cokoliv, kněžka, šamanka. Tak ta naše duše má zase svoje květní plátky.
A ty jsou propojené s naší DNA a v naší DNA je všechno. Je tam uschováno, čím vším jsme byli, co všechno už umíme, co všechno jsme se naučili, co jsme pochopili, čím jsme prošli, co jsou naše talenty. A když jí, ona je aktivovaná, ale když prostě se uvolníme, uvědomíme si to, tak ono to někdy stačí a necháme, oslovíme svoji možná DNA, afirmace tomu pomáhají i zcela určitě, tahle vůně tomu pomáhá. Necháme z té DNA proudit to, co potřebujeme, z té akáši, ty talenty, možná to nevíte, ale máte skrytý talent, o kterém jste netušili a možná, že je to zrovna protiúkol. Třeba jste plaší a bojíte se mluvit před lidmi. Najednou se rozpomenete tak jako lí na toho řečníka, kterým jste kdysi byli. Nebo cítíte, že máte léčit, ale přitom nevíte jak. A ono to vytryskne na povrch naprosto přirozeně. Přestanete si z akáši tahat karmické záležitosti a všechny ty těžké věci a začnete z ní, nebo necháte, dovolíte, aby z ní začalo proudit to, co je vám k prospěchu, to, co vám pomáhá. Nemusíte z ní vytáhnout úplně všechno. Ne všechno potřebujete v tuhle chvíli. Ale to, co je teď na to nastal ten správný čas, abyste třeba překonali něco, co vás blokovalo. A tenhle aura spray tomu pomáhá. Ale zároveň, jak jsem mluvila o těch květních plácích, jak tady bylo hodně těch vůní aura sprayů, tak tenhle to jako sklidnil, dostal do rovnováhy, že už se nepřebíjejí. Každý si našel svoje místo. Tak to hezky jako pročistil. Kromě, ještě vám to ukážu, tohle jsou tu nápisy, zase je to ve zlaté barvě, to ukážu. Je to různých 12 aspektů právě vztahujících se k jednotlivým vrstvám DNA. 12. Co jednotlivé vrstvy umí, co představují, to si můžete přečíst v Kryonově knize 12. 12 vrstev DNA. To byla první, kterou jsme přeložili. Asi jako jediní, protože vždycky se začíná od čísla 1. Já bych byla pro taky, protože pak mi tam některé aspekty utekly. Ale zároveň asi byla zapotřebí. Byla teda nejvíc náročná na překlad a zrovna jsem překládala jako poprvé, jako první. Ale je krásná. To, co mi v ní uniklo, nebo spíš bylo nás příliš mnoho, aby jsme se bavili o tom, jak to napsat správně. Protože to původní znělo nesmyslně. Až teprve, když jsem prošla celou tu cestu, ty předchozí knížky, tak to začalo zapadat do sebe. Totiž to prohlášení I am, that I am, znamená já jsem, to já jsem. To úplné, to celistvé. Já je to ohraničené a to jsem, je to nekonečné. A já prostě jsem vším. Já jsem to velké, já jsem. Tak, a teď jsem se trochu ztratila. Archanděla Metatrona. Pokud jsem ho už představila, tak se omlouvám, ale myslím si, že ne. Anděl Metatron. Se zlatá. To už tam je vidět. Je tam ta zlatá cesta. Ta. A jsem by světlo. A bylý světlo. A tak, zlatá cesta. Je to velmi zvláštní vůně. Už jsem si ji dneska zkoušela jednou. Krásná. Já tam cítím dokonalost. To je prostě něco úžasného. On Metatron je spojený s posvátnou geometrií. To jsou všechny ty přímky, všechny ty kružnice, všechny ty posvátné tvary, které
zavánějí geometrií, strukturou, něčím pevným, nějakým řádem, ale zároveň je to posvátná geometrie. A to, co vidíte někde vyobrazené na počítači nebo někde vytištěné, tak se to potom ve finále, když se to všechno propojí a dostane to tu svoji úplnou podobu, tak to má podobu nádherné květiny nebo vody, stromu, člověka. Prostě je v tom naprostá dokonalost. Je to vyšší aspekt, je to řád, takové účetnictví, ale boží účetnictví. Nebo je to všechno do sebe zapadá. To vědecké v sobě obsahuje krásu Boha. Věda není nutně nuda. Není to něco přísného. Věda je pole nekonečných možností, ve kterých hledáte tu cestu, jak něco třeba zdůvodnit, ale jak to použít v něco ještě krásnějšího. A ne nadarmo Kryon říká, že Bůh je největší fyzik. Tak tohle je anděl Metatron. Teď se hodně, nebo tu a tam se objevuje i při práci s Věznou bránou. To velmi zajímavá vůně. Opravdu zajímavý aspekt. A pak tady mám naposled ještě 12. vůni a je to vůně Saint-Germaina. Mistrovská esence, tak bude snad vidět lépe. Našli jsme to. Já použiju rovnou. Zase sladká vůně, vůně domova, vůně dokonalosti. Je to... Saint-Germain je spojený také s Věznou bránou. Docela často se tam objevuje, je to její průvodce spolu s Alcazarem. A Saint-Germain je spojován hlavně s Munchastou, která je nejenom domovem Hvězdné brány, ale asi víte, že je to posvátné místo, kam se sjížděli vždycky lidé z celé Ameriky, ale i z celého světa, že to tam chtěli zažít. Je to velmi speciální místo. Je to i bod, kde je jedna z časových kapslí, tuším. A teď nevím, jestli je tam uzel nebo nula z hlediska krystalické mřížky, nejsem si zcela jistá. Ale každopádně je tam i nejenom to město na povrchu a ta hora, kterou možná vidíte na obrázcích, jak je obklopená takovým záhadným mrakem, který vypadá jako kosmická loď. Mnozí říkají, že tam slyší zvuky, vidí světla. Nepochybují o tom, že tam působí lidé z hvězd. Zároveň je tam to podzemní město. Je tam ten aspekt Lemurie a té čisté Atlantidy. Ta moudrost, která musela přejít do podzemí, do podvědomí, která už nemohla být předávána ústní tradicí, tak proslýchá se, že Lemuřané, kteří nezemřeli, se uvedli do stavu propojení, že jsou bezčasí, že tam prostě působí v prostoru bez času, bez konce. A že čekají na to, až my budeme více sami sebou, až převezmeme to své mistrovství, až si rozpomeneme na to, co všechno máme v sobě, až se probudí naše DNA, smysl našeho života, našeho bytí, naše talenty. My nemusíme být všichni jako Ježíš, nebo Marie, nebo Buddha, nebo kdokoliv další. Nemusíme stělesňovat jenom jeden aspekt. My jsme tady každý sám za sebe, máme každou svoji vlastní vůni, svoji vlastní chuť, svoji vlastní hudbu. Všichni v sobě máme nekonečné množství zkušeností, talentů. Z tohohle života, ale z jiných. A my se probouzíme k tomu, aby jsme to stělesnili. Aby jsme objevili tu moudrost, to své mistrovství, aby jsme v první řadě rozzářili ten svůj život. Aby jsme věděli, kam jít dál, my sami. Aby jsme se uzdravili, aby jsme žili v hojnosti, aby jsme žili život, který nám dává smysl, který
nám dává radost. A prostě jenom tak se v něm uvolnili a tvořili s lehkostí a radostí. A z téhle pozice potom můžeme být tím světlem pro ostatní. Nemusíme jim to kázat ani vysvětlovat. Oni si to od nás vezmou, protože nás prostě uvidí. Můžeme někomu poradit, pokud dokážeme nejdřív poradit sami sobě a svým blízkým. Ale nemusíme. Mě uvidí náš příklad a nebudou ho kopírovat. Možná můžou, ale pokud to není čistě jejich, nebude to mít ten efekt. Ale pokud do toho půjdou a řeknou si, ten nebo ta se našla, teď se najdu já. Teď já budu sám, sama sebou. Je to nesmírně inspirující a čím víc nás takhle bude zářit, tím bude lépe celému světu. Ale nemusí to být naše dřina. Měla by to být naše radost, naše zkušenost, naše lehkost. A i to je Saint-Germain. Věci zapadají do sebe. Já jsem to natáhla. Myslela jsem, že to bude video tak do půl hodinky, tak bohužel se nepodařilo. Ale věřím, že vás třeba potěšilo, inspirovalo. Třeba ne. Ale pokud ano, pokud vás třeba aura spreje zajímají nebo chtěli byste si je koupit, zase nechám link dole. Ale budu ráda i jenom, pokud vám něco zapadlo do sebe. Třeba vás to inspirovalo k něčemu, třeba jste v tom našli to, co jste potřebovali, nebo toužili najít, co jste dlouho hledali. A nebo to bylo prostě příjemně strávená hodinka. Pro mě byla. Já jsem pocit, že jsem tady s vámi. A to jsem teda nečekala od videí. A od té bílé tečky, nebo té malé tečky uprostřed monitoru. Takže já vám moc a moc děkuju za pozornost a příště zase někdy trochu později na viděnou. Ať už tedy u dalšího videa jsem myslela a třeba někdy možná ještě dřív na viděnou osobně. Moc by mě to potěšilo. Mějte se krásně. Aloha.